Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká a co vás nemine. Dneska budeme hrát hru zajímavou, vypadá to zajímavý. Je to česká hra, jmenuje se to Ižmra. Teď jsem zapomněl ten název na začátku. Ale je to 1945 a začátek se nepamatuju. Je to česká hra z českého prostředí, je to demo verze. A já stejně si myslím, že ta hra ještě je ve vývoji, že to ještě není vydaný, ale uvidíme. To je, jak vidíte, český herce a český prostředí. No. A název vypovídá sám o sobě, že o nás tam bude. Jo, svoboda, nebo Vino Studio Charles. Atentát. Oba hry vznikly ve spolupráci s Ústavem pro osobe díny. Hra je založena na historickém výzkumu. No, tak uvidíme. Žmará, to je nějaký film, ne? Tak to jsem zrovna. Vůbec nevím, o co jde. To jsem teď na to narazil. Svobody, už jsem strašně. Nečekal jsem, že to zbudí takové emoce. Vykašlete se na ten průzkum, ušetřete si práci. Ta škola dělá ve vesnici zlou krev. Lidi nezajímá to, co bylo před 50 rokama. Lidi zajímá to, co bude zítra. Každý z místních měl možnost rozhodnout se, jestli chce jít se vsi nebo proti ní. A kdo šel proti vsi, ten musel počítat s následkami. Je to vůbec hra? Nebo je to takový... To jsem mohl udělat... Ve škole zastřelili mýho bratra. To vám pan Studnička neřekl, že byl u toho 8. května 45. Pamatuju si, že teta si směla zabalit jen to nejnutnější. Kufry nesměly vážit víc než 50 kilo a balila je pod dohledem českých vojáků. Jo, smak. To vím, že chodně zbudeme. A to jsme dali, ale aby to šlo pěkně. A to nejde už znovu kliknout, tak to dobře. To, co jsem našel, mě zasáhlo víc, než jsem čekal. Přesto tu práci musím dokončit. Tak uvidíme. Týden dříve. Průzkum, tak se stavte za mnou, ať to dorazíme. Naschledanou!
Vy jste od těch památkářů? Tak necháte to zbourat? Ale jo, foťte si, co chcete. Začneme na půdě. Já si tam stejně musím něco vzít. Pojďte. To jsou kluci z jednotky. Nikdo z nich už nežije. Zajímavý, zajímavý udělaná věcička. Tam se nedostanete. To si dávno zamknul, klepal. A interaktivní. Ty. Ha, v té jsem byl u Dukly. S generálem Svobodou. To byly jatka. Šli jsme proti Němcům skoro bez munice. Za války se sem prý Němci z Reichu jezdili rekreovat. Chovali se tu jako panská rasa. Za to Češi pro ně byli pod lidi. Toho jsem si nikdy nevšiml. Kdo ví, jak dlouho to tu je? Klíč. To nějaký prak nějaký. Ne. Nemůžu tady nic vzít. Krov je asi původní, ten nikdo neměnil. Prý se na něm oběsil nějaký Němec, co nechtěl do odsunu. Ti vyseli dole, ve třídách. No, jsem klikl. To patřilo mojí ženě, Marii. Český... Co to otevří? Ne. Jsi taky vnútra, když jinak nedáš. To jsem už to. Je to nějaký, nevím, tady nic, nějaký inventář, tady jo. Tak tuhle bednu jsem snad nikdy neotevřel. Ta tu asi zůstala po Němcích. Tam zřejmě leželo od války. Ale zeptejte se studničky, bydlí vedle. A chtěl s váma stejně mluvit o té demolici. Studnička navrhuje pro školu za... To nevíte, to se tady bude bourat všechno. To dostane klepál. No ten si to tady chce zbourat a postavit a rozšířit tady svoji firmu. A starostka mu to samozřejmě prodá. Učitel studnička, ten by z toho rád udělal pamětní místnost. No, ale snaží se o to už strašně dlouho a nic. Toho si ten návrh na památku, to je jeho další pokus, jenom jak tu školu zachránit. No, protože kdyby nepovolila starostka, tak by lidi pomluvili, že se mstí.
klepal otec v 48. rodině od starostky sebral statek. No, takže bourat se bude a ani vy s tím nic nezmůžete. Promiňte, mám ještě práci. Já vás doprovodím, pojďte. Pojďte. Dobrý den. Dobrý den. Hledáte někoho? Já jsem se tady narodila za války. Teď to tu vypadá úplně jinak. Tam za těmi okny jsme bydleli. Můj tata tady dělal ve škole ředitele. A co? Chcete se sem vrátit? Ne, já bydlím už mnoho let v Německu. Chtěla jsem to tady jen ukázat mojí vnučce. Tyjo, to je zajímavá hra. To je fakt zajímavá hra. Píškat, já ještě. Aha. Jo, jak jsou tam ty titulky, tak to můžete vypnout. Já jsem to zapal, protože jsem si neuvědomil, že je to česky, že? No, neuvědomil, já jsem ani nevěděl, až když jsem viděl. Takže můžete si to vypnout, kdyby něco. Tak zkusím se na to kouknout, ještě na tohle třeba. Dobrý den. Jste o těch pamatkářů, že? Tak to je naše škola. Co jí říkáte? Starostka jí chce prodat Klepalovi, to je jeden takový místní podnikatel. A ten ji nechá zbourat. To by byla škoda, ne? Vy jste naše jediná záchrana, musí získat status památky. Pojďte dál, moc mě zajímá, co na to řeknete. Možná není cenný architektonicky, ale je cenný historicky. Tím domem procházejí dějiny 20. století a když teď dopustíme jeho zbourání, zničíme si tím kus své historie. No... Hodně zajímavá hra, hodně zajímavá hra, já se na no hra, interaktivní, jo, taková, to je hodně zajímavý, rozhodně se na to podívám blíž a abych viděl, co to je a není. Tak děkuji, že jste mě sledovali a budu se na vás těšit u dalšího dílu. Čau.